Na Centerkurtu aktuálně sledujeme souboj mezi Sokol 1 Prostějov a Sokol Zbečník B. Sokol 1 Prostějov a už na svém centě 3 výhry a aktuálně tady usiluje o tu čtvrtou. Naopak Sokol Zbečník B, tak ten tým 3 své zápasy v základní skupině a prohrál a tím pádem to na postup to v finále určitě nevypadá a co se týče druhého postupujícího do čtvrtfinálu bojů ze skupiny A, tak tam ještě za mého názoru není rozhodnuto, protože jak Dynamo České Budějovice, tak MNK Modřice mají na svém kontě 5 hry a rozhodující bude tedy poslední zápas. Který se budou okolnosti svedou mezi sebou právě České Budějovice C a Modřice A. Je to když, že to se právě děje a to na kurtu číslo 2. Před máme! Jo! Ve skupině D tam si pro jasný postup jde Ačková sestava Českých Budějovic, 3 dvousetové výhry a to vypadá na jasnou záležitost na postup prvního místa. A co se týče druhého postupujícího, tam zatím nejlepší situaci a to je Radomyšl. 2 dvousetové výhry a 4 body zatím tedy na jejich kontě a posledním zápasem v základní skupině se Radomyšl utká s Bčkem Vsetína, které by teoreticky ještě mohlo zamíchat kartami a urvat pro sebe postup do skupiny. Uvidíme tedy teď zajímavý souboj, přímý souboj o postup ze skupiny. Thank you.
protože ta paní, která má všechny papíry k tomu, odjela na nákup. Jaroměř, já přijde během několika minut, nebo já tam nebudu dvě hodiny. Jaroměř, dvě hodiny to nebudou určitě. Jo? Kam ti odjíš? No domů. A nepojdu si domů. No, tak ty to říkáš. Jasně. Zodpovědně. No to vidím. Thank you.
Jo, to je dobrý.